Já vás zdravím, přátelé. Máme tady nedělní večer, což neznamená nic jiného, než že je stream. Hele, a budeme něco hrát. A přiznám se, že já nevím, co budeme hrát, ale záleží to na vás. Fakt jako demokrat... Úplně mě to nejde přes pusu, ale máte šanci se demokraticky rozhodnout. Jo? Demokraticky se rozhodnout, jestli dneska budeme jet Darkest Dungeon, anebo jestli dneska budeme hrát Call of Duty World War II. A Aleši nemusí se vůbec obávat, protože co se týče, aby nám Call of Duty dlouho vydrželo, tak za chvilku tady máme, zaprvé to je dlouhý jako prase, jo, jo, fakt jako teda, když jsem viděl, kolik je těch misí, tak jako OK, jdem dál. A taky uvědom si, že vyjde Star Wars Battlefront 2, no a tam půjdeme zase. Takže lidi, já si to asi hodím, abych to viděl, jak to vypadá. Zatím v klidu můžete hlasovat, je to těsné, je to 12 k 10, vede Call of Duty, neustále se to mění. Díky moderátorům, že to dáváte. Hele, zdravím tady všechny, co jste dorazili. Jirka Ruška, Tomáše Števového, Travise, Storinku, Šmoulu, Michala Siesta, Erošinšiho, Homera, Petra Weinera. Lidi, je to fakt na vás, co budeme dneska hrát. I Inkognita, který nepřišel, přišel nějak pozdě, ty vole, jak to, že Inkognito nepíše, že jsem začal vysílat před 20. hodinou. Co se děje, on jde do sebe. Takže lidičky, dáme tomu ještě 5 minut. Homre, a jestli jsi všiml, tak já teďka tady hodím tady na začátek tu začáteční obrazovku. Homre, podívej se na to. Prostě já to používám. Live, die and repeat, jako to je prostě heslo. To je heslo pro to, jak Stigur hraje Call of Duty. Takže fakt je to jenom na vás. Buď budeme... Anketa je v popisku. Anketa je v popisku, případně tady Inkognito. Buď budeme hrát Darkest Dungeon, což mě hrozně baví, a nebo budeme hrát Call of Duty. Upozorňuji, že to, co budeme hrát dneska, tak nebudeme hrát asi v úterý, jo? Že to nějak to prostřídáme, jo? Že protože toho času zase přes týden nebude tolik, aby jsme si mohli dovolit hrát tak, jak teďka, že jo, ta sobota, pátek, sobota, neděle, nebo respektive sobota, neděle. Takže hele, 20.03, 18, 19, dáme tomu do... dáme čas na tu anketku a uvidíme, jak to dopadne. Sám jsem zvědav, ještě nemám nic spuštěný, takže dneska jsem by the way hrál multiplayer, lidi, to bylo hrozný. V tom Call of Duty jsem hrál multiplayer, to prostě jako 2 killy, 15 smrtí a tak, jako to bylo... No to je spíš LD repeat. Jo, to ani to live občas jako ani nevyslovíš, jo, než umřu, jo, takže fakt nevím. A zatím je to 16 ku 14, jestli dobře vidím. Já si to zvětším tady. Ano, 16 ku 14 lidí. Pořád je ta anketa otevřená, pořád je to otevřený. Máme ještě půl minuty, než se uzavře ta anketa. Zatím teda vede Call of Duty o 2 hlasy. Co
Což není moc. Jo, to není moc. A je to vyrovnané. A je to vyrovnané. 16 ku 16. Call of Duty ku Darkest Dungeonu. A mimochodem, já jsem nehlasoval. Já jsem nehlasoval. Což znamená, že si budu moct vybrat, protože anketa se uzavírá právě teď. A je to 16 na 16 lidí. Je to 16 na 16. Takže si dáme Total War Warhammer. Co si dáme? Teďka sám nevím, ty vole. Hodíme si kostkou. OK. OK, hodíme si kostkou. I když Grgur zrovna teďka taky hraje Darkest Dungeon, jak jsem se díval, takže hele, to vyhrálo. Teďka mě tady bliklo, že ve Steamu, a nebo ne, Jakube, zeptáme se Jakuba. Jakub ať rozhodne. Jakube, Darkest Dungeon a nebo Call of Duty. Napiš do chatu, prosím tě. Čověče, Martine Bočku, na tuto otázku nedokážu odpovědět, protože zas takový znalec té hry nejsem. Takže a já potřebuji, aby Jakub Lár, který ho hrozně moc zdravím, stejně tak jako zdravím Emeta třeba, Dark and Dungeon. Jo. To předpokládám Dark Dungeon. Teďka, jestli napíšeš Dark and Duty, tak s tou budu úplně zmatený, ale hele, já... To, jo, Dark Dungeon. Lidi, takže dneska já měním hru. Budeme hrát. A měníme název. Na kdo? Kdo umře dnes? Ha, Stigur. Stigur to 250krát nebude. Což je pozitivní. Takže to máme hotovo. Ruším anketu a jdu zapnout Darkest Dungeon. No, ruším anketu, ty vole, kde ruším anketu? Tady ruším anketu. Což nic nemění na tom, lidi, nebuďte smutní, protože Darkest Dungeon si zahrajeme úterý, jo? Mě hrozně štve, že u toho Darkest Dungeonu se mě vždycky rozesírá to nastavení na začátku, jo, Twitchburg. Jsme dlouho nehráli Darkest Dungeon. Tak, pojďme. To nějak se to nechce nahrát, tyhle, co se děje? No. You broad tolerance in your choice of means. Takže lidi. Panenko Maria, co jsme to tady měli naposledy? Tak, tady máme nějaký našlapace, co jsme chtěli jít? Chtěli jsme jít nějakou lehkou, že jo? Protože jdeme dvojka, trojka, čtyřka. Takže buď jsme chtěli jít sem. A nebo jsme chtěli jít sem. Hele, půjdem sem, tady je víc prachu. Tady je víc prachu, hele.
Máme tady, koho tady máme, tyve? Máme tady Šmoulu Mešiku, máme tady Petra Vejnera, máme tady Lucíka Rebornutýho a máme tady Monču, což je naprosto... No nic, jdeme, hele, bude to střední, aktivuj 3 skorumpovaný oltáře, jenom se podívám na, jak jsou na tom s těma, ty vole. Když máme 30 tisíc, jako ty vole, my máme peněz jak svina, ty vole. Hele, Petr Vejner, 3-3-3-3, šup, Lucík, ty vole, co Lucík? Šípí, jo, Lucík, tohle, co ještě Lucík? To je, proč jsem se na to díval, ty vole, to stojí peněz jak svina. Tohle a tohle, co Monča? Jo, Monča má naštěstí všechno a Šmoula má, budeme se tvářit, že má taky všechno. Hele, Siesto, toto je taková prostě, to je taková hra, kde, jako jak vidíš, prostě umírají lidi z chatu, jo? Jako, to je taková jako pohodová hra. Jakube, samozřejmě, počkej, kde máme Jakuba? Ty vole, kde je Jakub? Teď jsem řekl, že žije, ty vole. Tady je Jakub, hele, pojď, ty vole, žiješ si úplně v pohodě, v klidu, ty vole. Žádný emoce, nádhera, ty vole. Tak, a vy jste chtěli, abych já chodil umírat do Francie. Tak já vám teďka ukážu, ty vole. Ty vole, co to je? To je jako, že... To je jako, že hned, jako ještě jsem nevyšel, už mám plný inventář, jo? Ty vole, Tomáši, proč jako mluvíš o smrti, ty vole? Jako my jdeme na výpravu a ty hned začneš mluvit o smrti? Nechápu. A jdem na to. Máme všechno, máme obvazy, máme klíče, máme jídlo, máme pochodně, jdeme na to. Jdeme na to, ty vole, to je v pohodě, ty vole. Can the defiled be consecrated? Can the fallen be blessed? Půjdeme napřed, prvneme tady tohle, třeba. Uf, tak jo. Ty vole, to je hned takový ze startu, ty vole, taková brutalita. Back to the pit. No vy jste, chtěli jste, abych umíral ve Francii, ty vole. Chtěli. OK. These nightmarish creatures can be killed. They can be beaten. Hele, Lucíku, šáhni na to. Oh. Paráda. Ty vole, tady jsou ti stresaři, ty vole. Šest až 13. 5 až 9. Zkusíme zabít toho vzadu, tak se to nepovedlo. Tak co třeba takhle? As the fiend falls, a faint hope blossoms. Takže troška stresu, ty vole, na Emeta. Ne, to je Šmoula, nešíka, ty vole, to není Emet. No. Another abomination cleansed from our lands. No, tady to zkusíme tady ukončit. Výborně, to se mně líbí. Šmoula si za odměnu může vzít jídlo. O, jak jsem velkorysý. Tak, jdeme dál hledat ty blbý oltáře. Prázdný pytel. Ne, Homre, tady musíš umírat úplně sám.
Jo, tady jako kámoše zabíjet nemůžeš. Ty vole, tu už máte hlad, když jsme teprve přišli, sakra. Co děláte, prdel. 90, 120, ty vole. Petře, odzbroj to. No nic, tak půjdeme tady nahoru třeba. To budeme muset prohlídnout celý, než najdeme posraný oltáře. Ty vole, jak se jakous málo štěstí, když máme záznam v deníku, ty vole, jako to. Ty ještě se na to klik. Nemohli by být třeba překvapení? Tak nic, no. Stres. Wow. Pěkně, vole. Pěkně. Pěkně. Šest až 11. No, vidíme to. Tak nic. To bylo nic. Lucík, výborně. Mhm. No ale doděláme tady ty první dva. Formation is broken. Maintain the offensive. Tak a teďka by to mohl Petr jako tak jako... Tak jako tady dokončit. Give them no quarter. Hele to... Oh. Seize this momentum. Push on to the task's end. No jo, tak ten... Ale tak Lucík dostane tohle třeba. Tyba, už máme plný inventář. Tyba, potřebujeme rychle najít nějakou tu kravinu, kterou budeme vysvěcovat. Tyba. A to jakože i hned. Tyba, těch je tady celku jako dost. Zkusme jednoho zabít, ty vole. Zase ne, ty vole. Confidence surges as the enemy crumbles. Výbor. Šmoulo prostě. Co na to říct? Jako. Au, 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 au. Loser. Tak, teďka Petr Weiner zabije tady toho. Tak, a Šmoula zabije tady tohohle. OK, Šmoula nezabije tady tohodle. Takže ho zabije Muča. To je normálně ze Steamu, ty vole, a už jako už... Ty vole, ty si se mě děláte prdel, ty vole. Tak nic. Konečně. Cože? Tohle není to, co máme to. Hele, Šmoulo. Můžeš si na to šáhnout, jo? Wow. Nic se nestalo, to se divím. Jsem překvapen. No nic, tak půjdeme tady nahoru. Já už se potřebuji zbavit těch, ty vole. Ale, Petr. No, ty vole, bedna obsahuje jednou. Obvazí se přece mění. Jdem dál. Martine Bočku, díky, ale víš co, já jako už jsem tady s tou hrou na takovým jako stádiu, že už nevěřím ničemu jako tady u téhle hry. Tohle bude možná bolet, no, nebo taky. Tady je rozkrvácíme.
obliterated. Nádhera. Tak, zkusíme tady to probudnutí. Kalasa. Střel do bečku. No, tak asi ho tak jako tady snipem. Za 25, ty vole. Pět poškození, tak to je hustý, ty vole. Budeme léčit? Prostě oldschoolově zabijem. To je v prdeli, ty vole. No nic, no. Ty vole, tady je ještě tajný dveře, ty vole, to je úplně v prdeli, ty vole. A ty rekvizity budou samozřejmě na opačném straně toho dungu, ty vole. Hele, Petře, odzbroj tu past. Handsome reward for a task well performed. The match is struck. A blazing star is born. Oh, yes. Hurá. No nic, takže jdeme zpátky. Troška stresu, ty vole. Jako já nechápu, proč jste tady ve stresu, ty vole, lidi. Kdyby jsme byli v tom upířím doupěti, tak to pochopím. Ale tady, když tady je to prostě úplně v pohodě, ty vole. Pochodem, OK. Glittering gold, trinkets and baubles. Paid for in blood. Ty vole, co se chceš dávat dohromady, šmoulo, ty vole, když jsme úplně v klidu, ta družina. Odzbroj to. Jo, já počítám s tím, jako počítám s tím. Já jsem to viděl o těch ty pochodně. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. No nic, musíme to projít sem, protože ty vole, jeho, dobře. Protože tady mohl být oltář. Což je? In radiance, may we find victory. No, tak pojďme, kluci. Ty stojí tak krásně. Oh, shit. Pěkně. Pěkně. To nám vůbec nevadí, protože tebe teďka snajpne Lucík, ty vole, a vzdechneš. Annihilated. As victories mount, so too will resistance. Tak, jdeme třeba tady. Jo, najeste se, ty vole, jídla máme poměrně dost. Potřebujeme najít ještě jeden blbej oltář, ty vole. As the light gains purchase, spirits are lifted. Ty vole, a ten je tady. And purpose is made clear. Takže. Ne, ne, ještě nekončíme, ještě nekončíme. Hele, ještě nekončíme, protože my teďka. Moment. Moment. Tady máme tajné dveře jedny. Takže hele, jdeme na ty tajné dveře. Jdeme do těch tajných dveří.
Protože v tajných dveřích je moc pokladů. Opět pastička. Samozřejmě, že máme klíče. Jako Ježíši Kriste, ty to říkáš, že kdybych byl nějaký, který nebere takový věci, jako jsou klíče. Jo, najeste se, děcka, úplně v klidu. Tak. OK. Tak, co nepotřebujeme? Já si myslím, že lopaty. Tak. A teďka je otázka. Já si totiž jako myslím, že nějak jako, že bychom mohli ještě trošičku si to projít, ne? Tak jasně, najeste se. Aspoň máme místo v inventáři. Tady máme třeba pytel, v něm je 100 dukátů, dobře, tak to není zase taková bomba, ale tak jako dobrých 100 dukátů. Dokonce průzkum, no tak to je krásný. Ale nemáme skoro žádný stres, máme dost jídla, dokonce můžeme to tábořit a hodí nám to dokonce, pavouky nám to tady dá. To je, proč máme šmoulu nešiku vepředu? To není úplně přesně to, co bych chtěl. This expedition at least promises success. Výborně. Prostě to jsou buffy jako kráva, ty vole. Petře, ty vole. Dokonce nám ta hodná hra dala i lopatu na to, aby jsme to tady jako... To je prostě... Jo, my máme jeden klíč ještě, takže jdeme tam. Ty vole, Petře, už dost. Ne, ty vole, ta hra je úplně jako... milá. Teďka jsem čekal, že ta hra jim hodí omráčení, ale tak OK, nemůžu chtít všechno. Jako já se nestačím divit prostě. Nemusel být takový problém. Hele, třikrát jsme hodili tu díku. Jo, takže třeba po čtvrtý už by to mohlo ho zabít. Nádhera, jsem spokojen.
Ty vole. Šmoula, výborně. No. No a teď bychom to mohli finishnout, ne? Tak. A trifling victory. No, tady máme klíček. Pochodně k čemu? Tyhle, my máme dokonce to táboření ještě, ty vole, jako to je prostě úplně... Jsi v pohodě? Jako 15 prutů. Lucík udělá level, no, má nějakou nemoc. Si, Luci. Na téhle výpravě Lucík chytl syfilis. Jako si, what? Petře, šmoulo. Můžete mi nějak vysvětlit, proč má Lucík syfilis? Jako moču z toho nepodezírám. Ty vole. Na to se musím zapálit, ty vole. Zprávy. Ticho v kryptě, ty vole. Teďka, když půjdeme do trosek, tak tím získáme hrozný ty, hrozný bonusy, ty vole. Když půjdeme do trosek, získáme hrozný bonusy. Půjdeme do trosek. Že bychom šli zabít nekromantského lorda? Když půjdeme do trosek, takže moment. Takže v první řadě Lucík prostě si bude vylečit toho syfla. Jo, to jako, jo, prostě takové věci tady jako nechceme, jo. Tak. Vole, to zní dobře. Co tak zabít nekromantského lorda? No. Zabití nekromantského lorda bych řekl, že je přesně ta... Ty vole, presy, jsem chtěl vzít presy, no, ty vole, presy nevezmu. Je to nekromantský lord incognito, ty vole. Koho vezmeme, ty vole? Tomáše? Vezme Tomáše. Je tady Stodinka? Je tady Saxa? Jirko Rušku, hele, presy má hrozně moc stresu, presy má 4 stresy, ty vole. Jo, já musím hodit teďka někam jako na odpočinek. Takže Saxa, Tomáš, Saxa Tomáš, jako ještě vezmeme, ty vole, že by Emeta. Že by Emeta. Co vzít inkognita? To není špatný nápad, ty vole.
Inkognito není špatný nápad, že bychom to udělali takhle. Emete, sedni v klidu, nejdeš. Nejdeš? Máme léčení. Máme to, balalajku. Máme nějaký damage deal a máme Stigura. Jo, takže to bych řekl, že je prostě všechno, co je potřeba. To je všechno, co je potřeba. Tak, teď se podívám a zhrozím se, ty vole. Uf, pane bože. Takže Stigur má co, ty vole? První, druhá, třetí, čtvrtá, ty vole. To, ty vole, to máš. Ježišmarja. Ježiši Kriste. Ty vole, Saxa taky není vylepšená, ty vole. Co inkognito? Aspoň, že ten inkognito je vylepšený. Podíváme se ještě do kovárny. Takže byla tady situace, kdy jsme měli peníze, jo? Všimli jste si? Tak ta situace, přátelé, už je v prdeli, vole. Tak, kdepak máme tu presi, vole. Pak máme tu presi. Ne, toto nechci, tohle chci. Presi si bude zameditovat. Podíváme se, jestli náhodou nemůžeme něco vyrobit. Asi vítr má chale. I když za chvilku budeme moct udělat loutkové divadlo. No to je úžasné. A tam bude vystupovat inkognito, ty vole. Jo, občas vezme zjeviště, jo, zjeviště to vezme do, jo, do loutkového divadla. Takže vezmeme jedno tohle, vezmeme nějaký jídla. To je dobře inkognito, to je dobře, to jako oceňuju maximálně. Tak, vezmeme dva klíčky. Co ještě vezmeme? A dvoje obvazy a jako tím končím. I brought my colleagues back with much of their intellect intact. Prostě hodíme nekromanta na záda, ty vole. Triumph, or even the most experienced necromancer. Freed from the trappings of their humanity, they plied their terrible trade anew. The dead, reviving the dead, on and on, down the years, forever. Co dělám trošku tak jako... A devil walks these paths. No, tak jdeme na to. Only the mad or the desperate go in search of him. Máme brutální bonusy, což je úplně... To je prostě... Lidi... A handsome reward. To je úžasný revolt, ty vole. A do prdele, ty vole, co to je praporečník, ty vole, co je kurva praporečník, ty vole. Praporečník s 45 životama? To si ze mě děláš prdel. Press this advantage. Give them no quarter. On bude pustovat ty sráče? Obliterated. Ty vole, na ochromení má 245, dobře. Ochromovat ho teda nebudeme, ale praštíme ho. Tak co, ukaž se. Jo, on si dokáže resovat. No jo, ty vole, pán je gurmán. A
A co to bylo? Continue the onslaught. Destroy them all. No a Stigur to tady finishne. Decimated. OK. No, hele, první boj mi říká, že to nebude úplně easy peasy. Nešahej na to, ty vole. Výborně. Takže zkusíme ho zastřelit. On má 25 životů. Incognito, co to bylo? Nebo stresaře máme mrtvýho. Mortality clarified in a single strike. To jako to bylo v celku hodně. Ty vole, Tome? Tome? No, Carlos vyhrál, tak jako musím teda říct, že mě to trošku překvapilo. Ty vole, oni mají brutální postihy na krvácení, ty vole, to je v prdeli. To možná nebyla nejlépe. Hej, nech toho, ty vole, vylej si sněď, ty vole, jako jo, to jsou rady, ty vole. No nic, tak je budeme trošku osekávat, ne? Tady začneme léčit. Výborně. Co? Jo, gardu si dávejte. To mě jako tak nevadí. Tak. No, zkusme to. Masterfully executed. Zaslažil inkognito. Hele Tomáši, jako mám to v patrnosti, jo, neboj se, všímám si, že na tom nejsi úplně nejlépe a Saxa nedělá nic jiného, než že tě hýluje, jako jo. A teď musíš vyhnout. Vyhnout, jsem říkal, ty vole. Ještě omráčení. Zkusíme ETčko. No, to nebude úplně easy peasy. Stigur se podívá zbroj. No, pojďme se podívat na tu zbroj. Ty vole, krásný. No, jdeme dál. Pochodeň to potěší, krev. Ale víš co, Tome, já udělám takovou frajeřinu, že ti dám jídlo, ty vole. Jo, prostě to, jako nikdo nečekal. Saxo, podívej se na ty knížky. Výborně. Lepší než... Kde jsou lopaty? Kde máme lopaty? My jsme nevzali lopaty? Do
Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose. Sakra. Ty vole, jak to jste mě nepřipomněli, abych vzal lopaty. Waiting to be spent. Zatím ještě nic vyjazovat nebudeme. Jo, tady na to, když se dá ta pochodeň, tak to nás přemístí do té dimenze, že? Tak to seru. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. No, jdem dál, no. Au. Zase. The light, the promise of safety. Ty vole, kostlivec v hydu. Dobře. Saxa ve stresu. Výborně. No. Aha. Tomáši, jsi nějaký oblíbený, čověče. No. Zkusíme tady toho vzadu trošku potrápit. Lidi, Carlos vyhrál v nějaké kulturistické soutěži. Přiznám se, že vůbec nevím, jaké. Ale v každém případě prostě super úspěch. Škoda, že o tom Pstruh nebude točit video. Spoukneme tohle. Výborně. Incognito, krása. Krása, krása, krása. Ty vám neumřel? Jo, gardujte se, to mě nějak jako nevadí. Protože jim mi to jde sekat, takže gardu máš. Uprdeli. Ty vole. Ty vole. Muselo bolet, viď? No ale tak ještě... No nic, no tak to tady ukončíme. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? No. Hele, lopatu si vezmu. A inkognito si vezme tady tu kravinu. No, a co teď, ty vole? Takže, hele, krev nepotřebujeme. Bolí mě srdce, ale
Ještě dáme jednu a pak dáme tábora. Aha. Aha. Tak to je bomba, ty vole. Z toho se budujou... Máš pravdu, člověče, to se mohl, nevadí. Tady takovýhle šulinky, tak to je hodně v pohodě. To můžeš zahrát sám sobě, tak zahraj sám sobě. Sníž si ten stres. Tak. Tady ho zkusíme. To nám nevyšlo úplně. Ty vole, on vynechal tah, jo? OK. Tak se tak přesuneme jenom. Tak. Zvedneme to sexe. Ale, ty vole. Nějaké kryptiky, ty vole, tady rozdávají kostlivci. The wounds of war can be healed, but never hidden. Tak dali jsme se trošku dohromady a začneme to už brát vážně. Ten boj. Jsem říkal brát vážně, ty vole, jako. Suma 14. Exposed to a killing blow. Takové kritiky nechutné do Stigura. Tak, zkusíme to takhle. Výborně. Tak co uděláš, mysličku? Tak a Saxa by to mohla finishnout, ne? Ne, nemohla. A dizzying blow to body and brain. Co to jako kurva je, ty vole? Victory, but a victory nonetheless. In Radiance, may we find victory.
Ty, proč každý ty vole? Bude boj? A blazing star is born. A tak to je pohoda. Tak tohle je vážně, přátelé, naprostá pohoda. Když se budeme trefovat. Jsem to možná trošku zakřikl. Původně jsem chtěl vyléčit Stigura, jo? Jako vidím, že... Ty vole. Oh. The slow death. Unforeseen. Unforgiving. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. No, co s chillty? No, teďka poraďte, ty vole. Teďka poraďte. Já budu tábořit, jo? Styk snídlo, no, OK. A zbytek ne? If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. No. Hele, a dáme si táboření, protože... Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship. Tyhle, je tady něco, čím... Tyhle, chcete mi říct, že já nevyléčím? Jo. Jo, výborně. To jsem přesně chtěl. A... Takhle. Takhle a... Tak, bude přepadení, asi jo, že? No samozřejmě, že bude přepadení. Hlavně, že jsme vylečili tu sněď. Tohle to snad ne je. Prosím tě, Saxo, aspoň jedno. Dobrý. Hele, jakoby dobrou. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. No, měl jsem vyhodit ten diamant, no, to byla moje chyba.
No nic, tak jdeme dál. Jdeme dál. Ježiš, mankote. Jo, nádhera. Nádhera, nádhera, nádhera. Tak, Saxa vylečí Stigura. Stigur sníží stres inkognitovi. A inkognito sníží stres sobě. A jdeme dál. Tady tenhle umře. Ne, neumře, tak ho zastřelí. Komáš. Mapa, žeby, nic. Tak nic. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Počkej, merče štíty? OK. Ty upřímně řečeno, ten iPhone X jako mě zase nějak jako neláká. Tak, máme tady krásné překvapení, takže to znamená, že tady tohle dáme sem. Pokusíme se odstřelit tady toho bastarda. Že bychom zkusili ochromit jednoho, jednoho zkusíme ochromit. Tak nic. A Saxa by mohla dodělat tady toho vzadu. Jo. No jako, já spíš jako počkám, až někdo s tím bude mít zkušenosti, jako že bych jako chodit do Apple Store a 10 minut se tam jako hrát s iPhonem, to zrovna... Au. Co ti mají? Brutální. Tak, zkus ho dodělat. Aspoň si vyléčíš, výborně. A tady dáme takhle. Devastating blow. Jo. Kvása, kvása. Death waits for the slightest lapse in concentration. Dělali. Ne, budeme léčit. Hoho. Bambiliony života. A teď voní, ty vole. Vole, to je úplně brutalita, ty vole. Inkognito, inkognito, jo, výborně. Inkognito naprosto skvělé. Ty vole, draku, dodělej. Precision and power.
Tak, kolik má na odol? Zkusíme ho ochromit. Nic se nedaří. Inkognito! Ty vole, amazing. Taky nic, dobře. Tak, teďka. Saxa. Konečně. Aha. Hele, víte co, já si vezmu ten jeden klíč. No, to nemá cenu, ty vole. Klíč je úplně k hovnu, proto... Jo, vezmu si klíč. Komu dáme buff? Někomu dáme buff. Hele, a dáme buff třeba Stigurovi, jo? Jako přijde mně, že Stigur si buff zaslouží. On nedostal buff? Tak nic, no, dobře. Tak si asi nezasloužil. Jsem čekal, kdo vleze do té zpovědnice. Oh. Ale, co pak to tady máme? Takže krvácet se nebudou, dobře. Ty vole, Tome, čověče, si tě nějak oblíbili. Dva omráčení, tak to je pěkný teda. Víte co, já si zapálím, protože tady jako se nám to malilinko začíná komplikovat. Ano, Aleši, kvituju Topolánka jako kandidáta na prezidenta. OK, hele, tak zkusíme zabít tady toho vzadu a doléčit Saxu. Prosím, ne, nezapomeňte, tak nic. Ty vole, 23, to není málo. To není úplně málo, ty. Až 10, 6 až 11. No nic, zkusíme to takhle. Jo. Ochromení. Třeba se to povede. No proč by se to mělo povíst, že jo? Proč? Proč by se to mělo povíst, ty vole? Proč by se to mělo povíst?
tvoje jsou rozmlácené jak cigánský hračky, ty vole. No jo, jak ukaž, co tam je, ty vole. Pičo. No. Vezmeme tady ty hlavy třeba. Zvědavý, co tam najdeš, ty vole. To už fakt nemáme kam dát, ty vole, jako. Fakt nemáme to kam dát. Aspoň, že něco. Na nic já budu. Ale ten šulín vzadu dává jenom stres, ty vole, takže jako... Takže já sedu na šulína vzadu. Potřebuji dát dohromady družinu, tyhle, než půjdeme za tím kreténem, tyhle. Saxo, krytuj! Tak a tady tím bych to jako tady ukončil. Ghoulish horrors brought low and driven into the mud. Tak jako 1750 je dost peněz. Ne, do té pany nepolezem. No a máme tady nekromantického lorda, nebo já nevím, co to je. To jsem přesně čekal, že budete ještě chtít najíst, proto jsem vám tam ty 4 dávky dával. Tož jdeme na to. Tak. Co bude dělat nekromantský lord? Z 200 životy. Bude nás jako pěkně mlátit, vole. Dobře. Na ochromení. Dobře, ochromovat ho teda nebudeme. Zkusíme tady toho pitomce dát pryč. Takhle.
Pojďme. Tyvole, já nemůžu ani sfouknout, ty vole. To je v prdeli. Kolik má krváci za 9? Co udělat s těma kostlivcema. Au. Já nedosáhnu na toho. Ale proč to tu vylečíme z figura? Přeci jenom. Tak, mrtvol jak sraček. Co budeš dělat, blbečku? Kritik. Ale krásný krvácíčko za 5. Ne. Takže Saxo vyléze. No, za 8. Přihodíme mu to krvácení, to má rád. A ještě jedno. Jo. Když teďka přežijeme, což jsme přežili, protože jsme našla panci, tak v dalším kole Saxa, sledujte jak, zabije tady toho kreténa. A teďka by se mohl Stigur poklapit a vyčistit tady tenhle předek. On je v tom, ty vole. A za to inkognito zahraje srdce, ty vole. Tak. Tak a teďka tady tak jako schop. Únik, jo? Pěkně, vole. Dobře. Díl. Jsem měl trošku strach. A poslední údery na Stigurovi. Tyhle, to je materiál. Ne, Stigurovi hrát nebudeme. Zahrajeme. Tak, Petrovi. Konečně. As victories mount, so too will resistance. No, toto je hrozně prýma věc, ty vole. To je hrozně prýma věc, plus jedna rychlost, to je taková jako pohoda, no, ale... Zabili jsme nekromantickýho, nevím co. Ale prostě je mrtvej. Nekromantského pána jsme zabili. Uf. Saxa trpí závratí. Tomáš je ranář, ty vole. OK.
Uf, ty vole, to už to bylo teda drsné. To bylo drsné. Kurva, nájezd bojníků? The wolves are at the door. Jako nájezd zbojníků? Někdo zajímavý. Lidi, máte nějaký nápad, co budeme dělat s nájezdem zbojníků? To je tam, jak musí někdo umřít, no a hele, a jako je to datelný? Protože my tady máme jako... Máme tady Grgura, Emeta, Stigura, Bariu, Lukeleho, Tomáše, Stodinku, Inkognita, Emmet. To není možný, ty vole, to je tak, ty vole. Kde je druhý křižák? A teďka nevím, jestli vzít. Jako takhle mě napadá, že bych to postavil. Takhle, že bychom to postavili. Že bychom to takhle postavili.
To mně přijde asi, že by šlo. Hele. Grgur je plnej, Lukele je plnej, Studinka je plnej, Ikorit je plnej, lidi ty vole, miluju tuhle skupinu. Incognito Cajk, Studinka Cajk, Lukele Cajk, jo, Grgur Cajk. Aha, tak nic. No. My jsme chtěli stavět loutkový divadlo, že? Můžeme postavit sýpku. Potraviny zdarma. No tak ty vole, potraviny zdarma, to je to, co chceme. A můžeme postavit... loutkové divadlo. Incognito. Dostaneš loutkové divadlo. No to je prostě úžasný, ty vole. Hele, a kolik máme těch budov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 a máme 6 plánků, jo? Takže ještě 3 plánky potřebujeme a máme to celý. Uf. No, takže Grgur, Lukele, Incognito a Studinka. No. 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 Dostavníku nic není, tam jsou dvojky, už jsem se díval, Bárie. Nic, co bychom jako chtěli. A se podíváme, jestli ho nemůžu, nemůžu vylepšit. Přemýšlím, co bych ještě mohl udělat. Já bych ještě mohl někoho poslat na to, ne? Aha, aha, aha. Hele, Ezaka pošleme tady vyléčit mu tady tohle. No tak jdeme. Jo, aha, to tady zadarmo dostáváme to. No tak to je krásný. To je krásný. No. No. Nevím, jestli jsem udělal dobře. Ale kdo se bojí, ten je většinou vcelku rozumnej. Tak jdem. Tak. No, začínáme dobře, takže zkusíme ochromení, zkusíme tady to ochromit. Výborně. Zkusíme ho dělat, když je ochromený. No a tady zkusíme tady toho rozkrvácet. Jako z hydu tak střílí, jo? A death by inches. Hele, takže tady tohle rozkrvácíme pěkně takhle do hydu. Decimated.
si zase vystřelit. To mě jako úplně nelíbí, ale co mám dělat, takže zkusíme to vylečit. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Jo. A on je další kolo mrtvý. On je mrtvý už teď. Dobrý. This expedition at least promises success. To je pěkně rozbitá ta vesnice teda. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Ty vole. Začínám, už mám plný inventář. In radiance may we find victory. Tak, co pak máme tady? OK, takže klasika. Well struck. Jo, prostě krvácí lidi. Jakmile to krvácí, tak to jde zabít. To je prostě stará, známá. Asi tohodle. Give them no quarter. Au. Sere tady to, jako ty výstřely z toho hidu mě trošku znervozují. Jako ne moc, ale trošku jo. To by mohl umřít. Incognito. Skvělé. No, tak. Zakrvácí mají toho hidu. Faint hope blossoms. Obliterated. Jo, přesně to fialový znamená, že je skovaný. Ty vole, inkognito, ty vole, to je taneční mezi kapkami deště, ty vole. No a ten pes taky teda. Tohle je studinko, trošku chtělo by to jako zvětšit ty hýly, jo? Jako není to špatný, ale... Ty vole, co to je? Já nedokážu tady zbýt jednou druhýho čokla. Vod? Svěcená voda. K ničemu. Hele, kdybyste byli hlavní loupěžník, tak budete někde tady, že jo? Určitě. Nahoře. Třeba, že bych si těch lopat vzal málo? No, nazdar kluci! Takže... Takže pojďme ho ochromit. Nádhera. Nádhera. Nadotkujeme to. Jo, ještě to nadotkujeme. Ale zkusíme ochromit tady toho prvního ještě, tak jako cvičně. Tak ne, no. Au. Úplně jako nepovedlo tady tohle, jo, teďka to ochromení.
No, to se nám jako vůbec nepovedlo. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Ale tohle se nám povedlo. Takže tady se vylečíme tady takhle trošku malinko. Jo, takže kluci už jsou vidět, takže. Jeden, dva. Richarde, čau. Hele, Richarde, ty jsi mi volal, ale já jsem byl... To je jedno, kde. Prostě jsem byl na místě, kde nechci brát Richardu v Skype. The way is lit. The path is clear. Ty vole, to už je on? To už je on? Kurva. To vůbec nevypadá dobře. Do prdele, co mám dělat? Stovka ochromení a my máme 140. Zkusíme to. Bude aspoň krvácet by mohl, že jo? Jo. Ty vole, ta bomba mě v celku... Pičo. Teetering on the brink. Ty vole, to si mi děláš prdel. Jako ty vole. Jako, co si ze mě děláš, kozy? Jako všimli jste si, že tam bylo cosi, co vzalo. Lukelemu asi tak 2 miliony životů. Všimli jste si to? Storinko, vydrž, myslím na tebe. Tak, moment. Ne, ty vole, musíme. On má 15 poškození. Tak, jdeme sem, tady se vylečíme. Tady musíme přidat ty poty, 20, 44, vole. Hmm. 24, 42, ty vole. 19, krása. Haha, v příští kolem je mrtvej, jak žádný druhej. Slowly, gently, this is how a life is taken. Tohle málo jsem přišel o Lukeleho. Lukele v klidu, to je úplně v klidu. To je jenom lehké poškození. A time to perform beyond one's limits. To je dobrý.
Confidence surges as the enemy crumbles. No? Musím teda říct, že ten... Že ten jako... že ten první granát mě trošku jako překvapil, jo? Stodinka pouze návštěvy neměstince. Uf. The poor caretaker. Tak jako Lucrece si šáhl na dno, jako, to je třeba říct. Vystavníku nic není. No nic. Hele, inkognito... bulimický inkognito, co na to říct? Lukle, chceš do hospody? Lukle, pojď do hospody. Lukle, pojď do hospody. Jo, prostě a pohoda. A lidi, dáme si pauzičku, protože se chce na záchod, rovnou si teda u toho zapálím. Jo, já vím, že už na ty pauzičky nejste zvyklí, jo, ale prostě fakt jako... Prostě pauzička. Jú? Já jsem tu... Já nevymazal jsem to. Takže pauzička. Jo, 5 minut.
Takže jsme zpátky. Doufám, že jste to stihli taky, když to stihnu já, tak proč byste nemohli být, že? Logicky. Nu. Nu. Ale víte co? Provětráme Aleše. Ezekiela. Presy. Potřebuji ještě jednoho. Bária, nechci se projít? Takhle bych to viděl. Bária. Aleš. Presy. Blábolící prorok, ty vole. Ty vole, toto je taky dobrý, hele, toto je taky dobrý. To oko, ty vole, to je prostě oko pro Lucíka, ty vole. To je Lucíkovo oko, ty vole. Ne? Vy jste si to dá tato parta? A tam by to chtělo spíš krvácení, než... Nejsou si úplně jistý, protože tady nemáme žádnej heal, tyva, jako jo. Tady nemáme žádnej heal. No protože jsme lupiče hodili na záda inkognito, ty vole. Lupič už je mrtvej. To bylo krátký, tam byly tři místnosti. A nemáme žádnej heal, ty vole. No ty vole, ale kam mám hodit Emeta, ty vole? Jako místo, jako že bychom, jo, takhle, Presy zůstane doma a vezmeme Emeta. Takhle. Jo. Jo, takhle bych to viděl. Ty Stigur nedává dva prásky, Stigur si normálně zapálí. Hele, takhle bych to viděl. Tak. Dvě lopaty. Nějaký pochodně. Dva klíče. Ne, tyhle, nebudem brát obvazy, tyhle. Obvazy jsou přeceňovaný. Máme všechno, snad jo. Jdem na to. Finally, resigned to his uncommon corporeal resilience, I lured him to the dig. There. Hele, jenom tak jako pro vaši informaci, kromě toho, že jsem si zapálil, tak jsem si u toho ještě povídal s Beruškou. Jo, jako prostě, jo. Triumphantly I watched as he tore his eyes from their sockets.
and ran shrieking into the shadows, wailing maniacally that the end was upon us all. The echoes of his mindless tittering reverberate maddeningly. Ну. Začíná to dobře. Takže zkusíme tady tu ochromit. Výborně. Tak, teďka je všechny pokoušeme. A singular strike. Tufa. Netrefí. Tak, ty je pozvracej. Ty v celku nemám problém. Tak, ještě jednou dáme to. Jo, dáme ještě jednou to pozvracení. Ty vole, to je to zhazování stropu, jo? A do prdele. Hele, Emmet to prostě zvládne. Já mu věřím. To bylo krásný slova. Já mu věřím, ty vole, a nic, ty vole. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Na průzkum výborně. Ty vole, do prdele, zas ta místnost. Není dobrý, to není dobrý. 60, 70, jo, exakt, ty vole, pojďme. Místnost s pokladem. And baubles paid for in blood. Ty vole, gargoyle, podívejme na to. Ale gargoyle zkusíme jako, tak jako preventivně. Preventivně ochromit. How quickly the tide turns. Aleš. Není úplně dobrý. My
masterfully executed. To se mi hrozně líbí teda, jako, musím říct. Tak, jak by se... Ty vole, to už je podruhé, co ten čokl... Ty vole. To není úplně jako dobrý. And now the true test. Hold fast or expire. Vole, to... Ty vole, tak... Emete. Jedenáct, to není za... Ty vole, devět, ty vole, to je v prdeli toto. Give them no quarter. Continue the onslaught. Destroy them all. Their formation is broken. Maintain the offensive. Toto není úplně dobrý, tyvo. Tyvo, ten čokl úplně marný, tyvole. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. No. In radiance, may we find victory. Aspoň že tak. Hele, dáme čokolový kost, jo. Třeba jako... Ty už hrajete nějak dlouho, ne? Ty vole. Stačí. Vůbec nelíbí tady toto tělo.
death by inches. The slow death, unforeseen, unforgiving. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. No. Tak, průzkum. Doufám, že nám to řekne. Dobrý, jdeme tady. Mapa. To nám výrazně pomohlo. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Ježiš, Emete, ty vole, blbej baťoch. Prázdný ještě ke všemu. No, něco mě říká, že bychom se mohli utábořit asi. Ty vole, nikdo neumřel, ty vole, proč by někdo umíral? No nic, hodíme táborák. Musíme se dát trošku dohromady. Potřebuji léčení, ty vole. Pomohli. The darkness holds much worse than mere trickery and boogeyman. Jo. Perfektní. No. A toto možná, přátelé, bude... To poslední... Co naše... Protože ti mamrdi... ...nás přepadli v noci. Ty vole, chudák, ale ještě vole, ten pěkně dostává.
Kolovi povedlo. A to je Emmet, ty vole, asi je pletu. Odolnost na krvácení 245%. Tak budeme ho bít, dokud neumře. Není to dobrý, ty vole. Není to dobrý. Yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Ty vole, jako... To není úplně stav ideál. The match is struck. A blazing star is born. No, tak nějak ten spánek byl úplně hovnu, Tomáši. Ano, to řekl moc pěkně. Tak bolí si pitomca, to mě nevadí. Taktika, budeme ho mlátit, dokud neumře. Tak a Emmet, prosím, hlavně. Jo, zkusíme snížení stresu. Ty vole, povedlo se. Vylečí Báriu. Za 8 to si děláš kozy, ty vole. Zkusíme ho ochromit ještě jednou. Povedlo se to. Takže MTO, soustřed se a chci pěkný heal na Báriu. Víš co, MTO? Jdi do pedele.
se nám fakt daří. Seru na to, ty vole. As victory is now, so too will resistance. Ale kdo má odolnost proti léčení? Bária? Si dáš prdel, ty vole. Nemá odolnost proti léčení. Proč měl odolnost proti léčení, ty vole? Ty vole, nelez tam do prdele. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Okay. The ground quakes. A powerful blow. Krásný. Střel debile. Ty vole, za 9 do Báriu. Jako mám za co, vole. Ty vole. Se teda rozjeli, jak? Já to tady hodinu hýluju. To je prostě v prdeli. To je prostě v prdeli. On its own. Přidává stres teda jako jo. Success so clearly in view. Co je tady? Or is it merely a trick of the light? Prachy berem. Ježišmarja. Ale všimla, ty se do ty knihovny. Ty vole. Podívej se na to. Tak další boj. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Ty vole, ne? Jo, no. Confusion, nerves, and panic. Oh.
Dobrý. Tenhle umře. Tenhle umře, tyhle. Musíme vyléčit Báriu, jo? Fakt jako... Dobře. Slowly, gently. This is how a life is taken. Takže moment, ten má dva životy, jo, takže ten je mrtvej, takže... Ještě jednou vylečíme Báriu. Tady dáme třeba tady tahle Vard, to je jedno. Teďka Ezak se taky vyléčí, ty vole. Radši. Tady se taky vyléčí, tak. Uf. No a překvapivě, jo, ještě jeden boj si dáme, no jasně, ty vole. Boj to je přesně to, co potřebujeme. No, to by snad šlo. OK. Vylejce. Výborně. Tu bídu jsme celkem na ten poslední fight jako relativně dobře připraveni, jo? A trifling victory. Ach, bože. But a victory nonetheless. V pytli je mapa, ty vole. Mapu teďka jako fakt nutně potřebujeme. Tak jdem na to. Tak jdem na to. The madman hides there, behind the pews, spouting his mindless drivel. Okay. Okay, tak na něho nedosáhnu. Aha, tak to je super. Aha. Přesun má to. No, toto bude sranda, ty vole. Zvyšuj obranu. Ty vole, já jsem úplně v prdeli. Já na něho tam nedosáhnu.
and power. To je pěkně v hajzlu, ty vole. Děkuji, děkuji, Jirko, děkuji. Ty vole. To je teda, to je masakr. Tady se vylečí. Tak. Doufám, že si ten kretén nevytvoří další trosky. Ochromení nic. No tak nic, ho budeme mlátit do pomůže, no. Úplně v klidu, ty vole, to je... A do prdele, ty vole, Ezakiel možná nebude úplně v klidu. A decisive pummeling. Vole, Ezaku, prostě musíš se vyhnout, jo? Jako prostě, když se vyhneš, tak je to úplně v pohodě. Uf. Ale. Jo. A ta sněž ho zabije, jo? Vole. Takže počkat, situace začíná být trošičku vážná. Aha. Takže. Vůbec nevím, co mám dělat. Vylečíme bar. This is no place for the weak or the foolhardy. Ezak, no. Ezak asi nebude mít radost. Mm-hmm.
on the brink, facing the abyss. Kurva. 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 Soaks the soil, feeding the evil therein. Mario. Oh. Prosím tě, Emete, vole. Emete, fokusuj se a... Oh. Did he foresee his own demise? Oh, I care not, so long as he remains dead. Ach, bože. Kurva. Ach, kurva. No. No, tak to nebyl úplně úspěšný. No. No, to teda... No? No, lidi? Tak tohle nebyla úplně jako úspěšná výprava, vole. It was a yearning, a thirst for discovery that could be neither numbed nor sated. No. No. Je teda pravda, že Bariu tady máme, jo. Podíváme se. No, Ezaka tady teda zrovna nemáme. No. To bylo krutý. To bylo krutý. No. Co na to říct? Pak máme toho Lucíka, tyhle. Tady máme Lucíka. No. No, tož to bylo teda drsný teďka.
Ale si půjde zameditovat. Jmeda si skočí do hospody. No a budeme čekat na psovody, no. Protože psovoda teďka nemáme. Psovoda teďka nemáme. Ty máme dva, ty máme dva, ty máme taky dva. No. To teda, to byl těžký náklep. Lidi. A jako upřímně, s tím bych asi dneska jako Darkest Dungeon skončil, protože ty vole Emmet, ne Emmet, ty vole Ezak a Bária, ty vole, najednou, ty vole. No, to je drsný, to je drsný. A přesně jak říká Aleš, dáme si jednu misi v Call of Duty, ať jako umírá někdo jiný, ty vole. Ty vole. To byl klepec. To je Ezak najet, ty vole, Bária. To bylo hrozně rychlý, ty vole. To bylo hrozně rychlý. Hmm.